Dámy a pane, vidíte tohle? Jsou nádherný nechty. Jako naprosto překrásný, jo, vždycky jakmile někam přijdu, tak každý se mě ptá, jak to, že mám tak úžasný nechty. A já vám řeknu proč. Protože znám super Instagramy a weby, kde se o nechty pečuje. A dneska vám ukážu to nejlepší z nejlepšího, abyste mohli taky tak dobře pečovat o své nechty. Možná ještě líp. Začněme třeba tímhle. Co všechno se dá dělat z nechtů? Třeba autodráha! To je mimochodem autodráha. Nechtová autodráha na noze. Proč někdo dělá něco takového? Ano, já vím, ty nechty jsou úžasné, ale když přijete s čím takovýmhle, tohle to jsou přesně ty, to jsou ty nechty, co chcete. Ty vole, když s tímhle půjdete na pláž, tak každý, tohle týpka nebo tuhle tu holku potřebuju. Podívejte, jak se to dělá, jo, obrousíte si tady ty ošklivý, hnusný, fojí nechty. Vezmete lepidlo, jo, a už staví, ty vole, ona to fakt staví, ty vole, rovnou. No chápeš to? Z palce ti trčí silnice prostě. To je naprosto úžasný. Tohle já říkám umění, dámy a pánové. Tohle to je to, co jste samozřejmě hledali. Co dál můžete dělat se svými nechty? A to je taková klasička. To bych řekl, že je taková letní klasička, jo. Načmárat si melouny na nechty. Mimochodem, tady ty nechty jsou úplně skvělý v tom, že ono se s nima tak dobře drbe. Pane bože, drbání s takovýma nechtama je top. Zatím se to úplně nepovedlo, ne? Jako really, to je ten final. Prostě v začátku se to musí totálně zprasit a no a potom se to jenom zahlazuje. No, easyček, cože, ale tohle to nejsou nechty. V čem je tady to úžasný? Ha, to je nějaký make-up tutorial, co? Oh no, jebák! To se vidí v roce 2020? Něco takového na pleti existuje ještě? Proč se mi to začíná lagovat zase? What's your problem? Já snad budu muset používat Microsoft Edge. Schválně, hele, jestli to bude fungovat líp, jo? Ono mě to pořád tady vybízí, abych to používal, tak pojď mi. O můj bože, já tohle budu tak litovat, protože já už ho nezbavím. Jednou jste použili Microsoft Edge, nechci to vyzkoušet ještě jednou, už to jednou používali, byl super, ne? Použijte ho ještě jednou, prosím! Pohodě, hele, už je to tady prosím, nastavit jako výchozí, ne, žádný přihlašováníčko, nic takovýho, dobře, hele, Microsoft Edge, pojďme se podívat na to, co umí. Schválně, jestli se to bude, no ty vole! A já si nepamatuju přihlašovací údaje. No tak nic, to jsme skončili velice rychle, tak. Co je tohle? Ty vole. To je jako nehet? Proč? Co to, to je fakt nehet? Proč? Proč? Kdo? Proč? Jak? Co? Ty vole, ona si fakt udělá smrkající nos jako nehet? Prosím. Taky si to vycpete, jo, aby tam byly správný ty dírky, jo. Teďka to trošku nabarvíte, ať to má ten make-up. Chlupy tam dej, ty vole. Jasně, dej tam i ty chlupy. Ať je to, real. A potom nějaký sliz, jo, to jsme tady viděli minulý v roce, nebo předminulý, už nevím, jak se dělají ty nejlepší sliz. No a teďka, ale už piluje ten nehet, ale už ho přizpůsobuje. No jo, ať to pořádně vypadá, že jo, nějaký záděrky, dej to pryč, viď. To totiž každý uvidí, ty jo, přes ten nos. Wow, to je ale krásný nehet. No jo, hezky to naleští. A teďka jde na to, hele. Teďka už tam drtí to lepidlo. Jo, vypadá to fakt strašně. Ale jo, je zatím nějaká práce, hele, vem si to na první rande, ty jo. Tak musíš ukázat, co v tobě je. Vem si to na první rande, ať druhej ví, co v tobě je. Foj, to jsou ale ošklivý nechty. Jsem zvědavý, co se s nima udělá. O, opiluju se záděrky pryč. Dobře, já jdu přijít na to, jakým způsobem to dostanu do toho Edge. Tedy jestli to bude fungovat líp, tak já budu muset fakt přijít. Prosím, nefunguje. Jsme zpět. S lepším a schopnějším prohlížečem zcela určitě. Microsoft Edge. Takovýhle nethead se dá zachránit? No, když přes něj dáte nos, tak určitě. No ten vypadá ale hrozně i tak. Jaha, ona už to jednou savela. I see. OK. Opilovat, jo, tady ten hrozný ne... Ježiši Kriste, ona to musí odštípnout, protože pod tím nic není. Tohle se mi nelíbí, tohle se mi nelíbí. A to je nechutný, to je hnus. Dobře, ale pořád to piluje, jo. Ale překvapivě,
Překvapivě to sejmuje, počkat, čím to zamázne. Tady to tady vyškrábne, odštípne. Ona tam dá zase to lepidlo, který používá i na nos. I see now. No a potom to nalakuje. O, dobře, dobře. Dobrý save. Taková hnusná noha to byla a takovej saveíček. Very nice. To muselo stát nejmíň miliardu. A všimli jste si ničeho, ono se to ani jednou nezačalo sekat. Já mám strach, že Google Chrome není aktuální prohlížeč. Chceš si líznout mýho nechtu? Mám na nich zmrzlinku. Ale to jsou totálně legit letní nechty. Jako, jak chceš mít víc letní nechty, než když na nich máš zmrzlinu? A jo, to známe, pilováníčko, jasně. Už tady prodlužuje ten nehet, aby to taky jak vypadalo, jo, jasnačka. A už tam modeluje. Už tam modeluje ty zmrzlinky. To je fakt maximální ujetost tohleto. A já teďka přemýšlím, jestli jsem tak moc nevšímavej, že jsem to ještě nikdy neviděl. A nebo je to tím, že tou nás skutečně nikdo nikdy neměl. Holky, sakra, buďte trendy, noste takovýhle nechty, I need to see. Wow, konečně nějaký praktický nechty. Každý ráno si říkám, kde mám sakra to struhadlo, ale kdybych ho měl přímo na prstech, to je top. A teď se konečně taky vysvětluje tím, proč ženský nosej dlouhý upravený nechty. Protože to můžou využívat v kuchyni. Doslova, vy můžete nosit na nechtech třeba i nůž potom. Tyver, další důvod, proč být v 21. století žena. Jak si tam připravujete, já teďka to zeleninu. Tak, už se těším, až si to nastrouhám na svých nechtech. Prosím, let's do this. No, je to hezky na kraji. Jo, on už tam jde. No ty vole, to je neskutečný. 21. století, dámy a pánové. Co se to děje v dnešní době? Naše nosní nechty mají pokračování. Teď jsou to ušní nechty. Jak jsou tam i ty chlupy, to je určitě od stejného. Od stejného výrobce. Normálně vy si v tady těch nechtech můžete i čistit ušní mas? No není to úžasný? Vy si můžete koupit štětičky a čistit si ty nechty od ušního mazu. Ty vole, a teďka hláška z Terminátora, řekni to mý ruce, nabírá úplně jiný rozměr. Počkat! Počkat! A platit bude kdo? Řekni to mé ruce. Pača, tohle to je fake. Tohle je trapný, to je z modelíny. To je z modelíny, tohle to jsem dělal taky. Ještě když mi bylo takových 6 let. Celých 6 let a dělal jsem to taky. Trapný. Udějte, ale zase to tam, to se šmrdliká, jasně, tohle to známe. To je pořád stejný scénář. A teďka vezme tu modelínu a prostě ji nechá modelínou, ty vole. Ne, ona ji nalakuje. O, dobře, okej, možná jsme teďka zjistili, že celou dobu oni to dělají z modelíny, kterou potom nalakujou. Ale vůbec, vypadá to fakt, viděli jsme už lepší, struhadla prostě byly to. To jsou ale ošklivý nechty, pojďme je strhnout. Cože, to jsou jako fejkový nechty, který si můžete strhat a být jako zombie nebo co? To je teda pěkně nechutný tohle. Ty vole. Hele, ale myslím, že na Halloween něco takového je úplně super. Škoda, že u nás se nic takového neslaví, ale tyjo, tady to je jako dost dobrý nápad. Prostě udělat si fejkový nechty, který potom sloupáte. Já vím, že to je fejkový a stejně mi to nepříjemný to sledovat. Co? Vy máte prostě kadící nehet. Vy můžete kadit prstem. A prdět prášek. Já jsem myslel, že už jsem viděl dost, ale tohle to mě teda překvapilo. Cože? I kalhotky prostě, what? No dobře, smíchá tam nějaký prášky, který to potom bude prdět jako jo.
Proč? Mat, co? Ok, dámy a pánové, já si myslím, že to pro tady ten reakční díl naprosto stačí. Víc už vidět nemusím. Mějte se, hoďte like, jestli se vám video líbilo. Jestli chcete vidět víc takových videí, můžete hodit taky odběr na tady ten kanál. A zatím se mějte a uvidíme se zase příště. Zatím čus.